Tak, usmívej se. Kluci dostávají zelenou, holky budou dostávat růžovou. Adélka veselá. Takže taky blahopřeju a doufám, že se ti bude ve škole líbit a že budeš na mateřinku v Ořechu vzpomínat. Takže Matýsku taky přeju ti, aby se ti ve škole líbilo. Krásná zelená kokarda. Kdyby byl někdy přeju, aby se ti ve škole líbilo, aby si, si někdy vzpomněla na mateřskou školu v Ořechu. Sofinka Stivurka. Sofinko, taky přeju ti, ty máš ještě tombolu, tak pravou ruku. Přeju ti, aby se ti ve škole líbilo. Mám pocit, že jdeš do ořešské školy. Adélka Křepelka! Ano, samozřejmě! Adélka Křepelka, tak Adélka, tak ti přeju, aby se ti ve škole líbilo. Aby jsi si na naší mateřskou školu vzpomněla. Radim Bálek je dalším předškolákem. Tak Radíme taky, blahopřeju ti a doufám, že se ti bude ve škole líbit. Alex Koky, toho nevidíme, nevidíme Alexe. Pojď, Alexi, ty jsi se nějak zapomněl. Paní učitelka ti dá krásnou, jasně zelenou kokardu na památku, na mateřinku. Klárka Hajková! Tak
Kláry, pojď. Tak Kláry, já ti přeju, aby se ti ve škole líbilo. Doufám, že si vzpomeneš na... Ty doufám, přijdeš s mamkou do školky někdy. Koukni na tačku, tady tě fotí, tadyhle. Mamče ti dá dárky nějaký. Tak ani já ti přeju, aby se ti ve škole líbilo. A aby jsi si na nás vzpomněla. Tak Aničko, ruka na to. Ty se těšíš do školy? Já bych řekl, že ano. Prda. A poprosil bych, až se tady dokončí, celkem je letos předškoláků 15. A já tady už mám výsledky dnešní soutěže o zlatou vařečku mateřské školy 2013. Je mě to od konce, takže na krásném 12. Takže bronzová vařečka. Opřiju. Na druhé místě a jsou to Koudelkovi. Připomeňte nám, paní Koudelková, co to bylo. Roláda. Na první místě, no kdo jiný? Sepelkovi. A zlatá vařečka. Jenom paní Křepelkovou poprosím krátké interview. Loni jste byla paní Křepelková, mám pocit, že jste loni nevyhrála, že jo? Bylo to špatný, bylo to druhý místo, myslím, že jo? To bylo strašně zlý. A předloni jste, mám pocit, ale byla první. Takže poslední tři roky, prosím vás, první, druhé a první místo. Tak to už něco říká.